Takže čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme Thief Simulator. Jsme ve Warhouse. Rovnou tady vezmem. Prém všechno, co uvidíme. Ukáž. Co tady máme? Tady nic. A tady nic. Tam byla jenom flaška. Tady taky nic. Co šuplíky? Cheap tablet, tak to beru. Tablet se vždycky hodí. Tohle asi zatím nebudu brát. Jdeme na to, jdeme. Tohle je vloupání! Ani hnout. No, tady máme jenom okurek. Ukáž. Ty vole, ten toho měl dost. To je sráč. Hustý. Brem, zdráme. Tak toho mám docela dost teďka. Zdráme. Paráda. Hustý. Tak kolik nám za to dá brec? 40, 40, 38. 1200! Já myslím, že to můžeme takhle oblíct. To je dobrý. Tak jo, tak teďka tam půjdem. Teďka budete mít po srandě. Kaž, tady taky nic zase. Nic. Tady taky nic. Asi ho zase budu muset zabít. Kaš. Golden necklace. Stop right there, criminal scum. A tak pojď, co máš? 800, 500. Hustý. Tak jdeme znova. A pak už si kupujeme nový bagel. SWAT tým, jo. Hohoho. Tak co máš u sebe, kámo? Hej, to je super, když je tady ten SWAT tým. Tak jo, a zmizeli mi dokonce, takže už se zase můžu portnout, dobrý. No, takže jednu prodám. Co toho Glocka? To taky prodám. A tohle taky prodám. Tohle si nasadím. Tak, tady si jdu koupit baťoch. Takže mám 4000. To si koupím tohle. Hustý. Můžeme jít rovnou i semka, co? Jo, umr. Tak co? O, jenom policajti, jo. Kdeš, co máš u sebe? A žlízka. Tak ty si vezmu. Hezky. Nádhera. A máme tady svoťáky. Tak co jste mi přinesli? Nic moc. 200. 400. Na tomhle jsme hodně vydělali. Já bych šel už za 3,5, co? Tak jo, tak ještě jednou si zapakneme tady tohle. Tady seš. A máš to. On měl to na další home owner. Tak další SWAT team, hezky si vydělám. Tak.
Police Radio, taky dobrý. O, oh, hezký. Co je tady tohle? Drill. Koupíme si tady vrtačku a půjdeme semka. No, co je tohle? Aha. Laptopy. Telefon, laptop. Zachránil jsem tě, Borče. Super. Je. Aha. Jo. Dobré. Co? On měl teka. Tak to ono. Hezky. Tady má někdo vysílačku. A pouta. Co je tady? To vyměním třeba, nevím za co. Kaš. Za ten mobil to vyměním. Nikdo mě nezabije, kámo. Jo. Já tě vidím. Jsem zabil přes zeď. Aha, ok, tak jo. Tady bych se s váma chtěl rozloučit. Díky, že jste sledovali tohle video. A další díl bude brzy. Tak jo, mějte hezký den a zatím čau.